Takže čau lidi, vidím vás u prvního videa ze hry Galaxy Life. A jo, není to zde se to seká. Jenom si... A teď to hodně poprvé, protože já nevím, jestli mi to bude vůbec fungovat správně. Tak se nedíte, že zvuky mám vyplat, mám tady písničku v pozadí. Abych mohl... to nebylo takto. Tak podívám se armádu, musím asi... A... Galaxy Life je nový, tak proto je to takové. Já předtím byl starý, ale zvykl jsem se na něj a na tady už jsem se zvykl. To je docela nevýhodné. Ale co zase to? Česko? No, to jsem dostal. Jo. A on tam šel. Tady. Jsem nestavil. No, není to zřejmě, že pomalu a... A jsem to pomáhal, nevím, co jsem. Mu komuž. A jinak to by bylo všechno, tak se mějte.